musím hráčům poděkovat, protože je to snad ne, poprvé, no, možná byly ještě nějaké zápasy, už si nepamatuju, kdy jsme to zvládli úplně od první minuty a brzo jsme dali gól a jak říká Tejdan, že jsme potom hráli už i uvolněně. Já si myslím, že tam byly pěkné kombinační akce se zakončením a akorát, že 7-0 to mě dá na trošku líto, protože já si myslím, že Sokolov je velice dobrý mužstvo. Já jsem na to i upozorňoval před zápasem, no ale my jsme to zvládli, tak jsme to zvládli, ale nemůžeme zase někde lítat v oblacích, jo, protože takový zápasy jsou možná jednou za tu sezónu a my musíme padnout zase honem rychle na zem a hrát pořád stejně, zodpovědně a jít cílovědomě za tím postupem. Vydařený návrat do základní sestavy, jak byste to zhodnotil vy? Jednoznačně kladně, vyhrálo se doma, což je nejdůležitější a navíc jsem to zabil třema gólama, což je pro mě taky super. Všechny góly byly s obrovským klidem v koncovce? Tak to už tak vlastně vždycky vyznělo nějak a uklidil jsem to tam. asi teda s klidem, ne? Když to tak vypadalo. Ale mohli by čtyři. Možná i víc, no, ale u toho prvního to jsem měl dávat, jako naštěstí Kušňa tam skvěle šel do náběhu a dal on gól, takže se to trošku uklidnilo a to bylo hrozně důležitý. Pomohli ty rychle dva góly? Ano, pomohli, tak to jsme se potom úplně uklidnili, protože nevěděli jsme, jak přijede Sokolov tohle a vlastně ten první gól nás hrozně uklidnil, potom druhý rychle a už se hrálo skvěle.